Přesně 30 let uplynulo od doby, kdy byl slavnostně otevřen Barrandovský most v Praze. Stavba tehdy nesla jméno druhého komunistického prezidenta, Antonína Zápotockého. Současný název, tedy Barrandovský, nese most od roku 1990, co se ale nezměnilo, je jeho vytíženost. Už od začátku totiž patří mezi nejvyužívanější komunikace v metropoli. Denně tudy projede 142 tisíc řidičů, což je v průměru více než 100 aut za minutu. Takový provoz ale most dlouhodobě zatěžuje. Nyní ho proto po 30 letech čeká první rozsáhlá oprava. Barrandovský most je nyní ve stavu číslo 5, což je špatný stav. Tento stav dlouhodobě monitorujeme. Jsou tam závady, které budou muset být odstraněny velkou rekonstrukcí, což jsou příkladně závady na hydroizolaci, která je pod vozovkovým souvrstvím. Dále se tam objevily závady na předpínacích lanech v rámci celé konstrukce. To znamená, že most bude muset být částečně odstrojen. To je odstranění příkladně betonových zídek, kde jsou svodidla, nebo dalších částí mostu bude muset být kompletně opravena dilatace a další součásti. Podle některých dopravních expertů by uzavírka mostu kvůli opravám mohla způsobit dopravní kolaps v celé Praze. To ale podle technické správy komunikací nehrozí. Vzhledem k tomu, že se jedná o takto vytíženou dopravní tepnu, tak budeme přistupovat k opravě podobně jako u opravy Nuselského mostu, kdy budeme zachovat vždy dva a dva jízdní pruhy v obou dvou směrech a budeme pracovat po etapách a rekonstrukce se protáhne zřejmě na několik let. Opravy začnou v roce 2020, tedy za 2,25 roku a vyjdou na stovky milionů korun. Natálie Forsterová, Televize Praha.